Dobrý den. Chcete bydlet v atraktivní lokalitě zasazené do přírody a přesto si zachovat skvělou dostupnost města Brna? Právě se nacházíme v Ivančicích a za mnou mám pro vás v nabídce byt 2KK po částečné rekonstrukci. Jmenuji se Tomáš Pohlodek, jsem makléř realitní kanceláře Okno nemovitostí a pojďte se mnou společně na tuto nemovitost podívat. Taky se vám tato prostorná nemovitost s tímto nádherným výhledem líbí tak jako mě? Tak neváhejte a přijďte se přesvědčit na vlastní oči.